Metro Exodus, část čtvrtá. Doufám, že tady ta část bude trošku méně zmatená než ta předchozí, která byla složena z několika částí, které od sebe měly dny i hodiny kvůli tomu, že tam byl ten skurvený bug. To už. Dobrá, my máme jednoduchý úkol. Zajmout obchodní remorker a infiltrovat mostní chudinskou osadu. Spustit most, překročit řeku. Ale napřed potřebujeme ten motorák a myslím, že tady byla možnost si vybrat, jestli tam budeme ve dne nebo v noci. A jak už jsem říkal, v noci jsou tady monstra, sice tady nejsou banditi, ale na druhou stranu, když tam budou banditi, tak z nich zase vypadne spousta munice a já fakt žádnou nemám. Tak. Dobrá, náboje. Tady máme 12, tady kolik? Nic. Skvěle, a tady. Jeden, ale napřed bych to ještě napumpoval. Teďko už by to mělo udržet ten vzduch, aspoň. Já už to nesyčí, už to neuchází, což je super. Dobrá, ale něco dokážeme zabít. Tak, dobře. Dobré chodě. Jasně, díky, Juke. Určitě si to velmi užiju. Tak, a kde máme jít? Jasně, přímo tam na kraj. Dokonce si možná můžeme i vybrat, kudy půjdeme. Kurva, aha. Já jsem šel ve dne proto, aby mě neotravovali žádný takovýhle sračky, ale dobře. Tak, žádný bandity nevidím zatím. Ne. Jsi šetřil náboje, kurva, na ty lidský protivníky a teď to tady všechno vystřílím. Na tyhle ty sračky docela mohl jít rovnou v noci, že? To jsem mohl jít rovnou v noci. Vy, ještě tohle. To je takový krásný ráno. To dva se člověk vyspí. A bože. A dobře. Začátek tady ty výpravy nejde úplně tak, jak jsem si představoval ve svých fantazích. Možná bude lepší nechodit po těch kolejích, protože tam jsou tyhle ty raviny a nechceme vyhýlovat, ano. Samozřejmě, že nemám žádné náboje. Ach jo, dobře. Nevadí, podíváme se tady a pak půjdeme za tím křížkem. Tady by se něco být mohlo. To jsou všechno jenom ty sračky na zjištění zbraní. Tady je celkově strašně málo nábojů v této hře mi přijde. Teď se nedívám správně, nebo je tady fakt málo nábojů. Jako velmi. Aha. Možná, že se správným stealthovým přístupem si tady mohli obstarat víc nábojů, než okolik se nám dosud zdálo. To nebylo vůbec špatné, ale pak musí to být stealth, protože jenom možnost nemám. Mám jediný náboj. Je teď
No je, vy mě víte? Já to srandu. Když jsem teďko přišel. Jako mě můžete vědět. No, to je skvělý. To je kurva skvělý tohle. Teď jsem neudělal žádný zvuk, jediný vysvětlení je, že Artem se nebyl a smrdí tak, že to přelákalo ty skurvený psy. A bože, to je fakt zase v prdeli tohle. E-start. Náboje vystřílený do příšer. Zbytečně sebraný nějakou lítající sračkou. Málem pokousaný psem a teďko ještě zastřelený bandou nasraných rusů. A to je vlastně takový typický den v metru. Já nemám fakt ale vůbec nic, mě už to tak štve, ty náboje. Přitom tady je toho nastřílení tolik. No, tak to je taky v prděli, tak co já budu dělat? Co mám v této hře dělat bez nábojů? Jo. Radši si to uložíme pro jistotu. Jo, škoda. Já potřebuji sejmout nějak zezadu. Ať o mě neví. On jednoho, dva, abych na náboje, nebo... No? Tak, teď jsme ve tmě, že ano? Nesvítí to, takže já věřím, že jsme ve tmě. Že oni mají baterky, aby to nebylo tak jednoduchý. Oni mají ještě baterky. Ha. Ježiš, kurva. Ale, tomu říkáte schody? Potom nedá jít. To bude zajímavé. Hned se to hraje úplně jinak, když vyloženě stealth je jediná možnost, kterou člověk má, aby neumřel. A jo, jenomže těch je tady trošku víc, než já jsem schopný potřílet se svýma nula nábojema. A teď mě asi vidí. Nevidí? OK. Ale to je jedinečná šance. Jedinečná šance nějak otevřít tady ten boj. Artěme, já bych potřeboval, aby si ho zabil, ty idioté. Třeba tak. Ano. Do čeho jsme to sebrali ze zbraně? Teda náboje. Super, ani jedna z těch pušek nepoužívá ty náboje, který jsem sebral, to je taky... To je prostě... To nevymyslíš tohle. Tak, teď můžeš v klidu spát. Tak já si asi budu muset půjčit. Já nevím, chci používat tohle, nebo co on má? To je nějaká... Nevím, co to je, ale asi to budu používat zatím. Protože do toho jsou náboje. To je revolver, aha. Hodně nábojů. Ráda. Teda já jsem to vyměnil za kalachomelem, že jo? No, jsem píča. Ještě, že jsem si to všiml. Tak jo. Nenuž
zatím to nejde vůbec špatně. Já jsem to věděl! Kurva, jsem si zrovna říkal, že kdyby to prasklo, tak jsem v piči. Tohle není ono, potřebuji tu třetí zbraň. A kde jsem to nechal? Děláš si prdel, já jsem to tam nechal. Musí fakt někdo dělat prdel, já jsem asi fakt retard, nebo já nevím. Normální. Ale no tak. Jdi to prdele! Abych čekal, že už po mně naběhnou všichni, kteří dělali chvíli kravál. Byl faily. Ale zatím očividně ne. Hala. Jak se to zabít třeba? Artyome, kurva. Jak to, že tam nebylo to tlačítko? Tak. Neřvi, ono to má tumič. To je jiná v tom případě. Tak s tím se bude jinak likvidovat. Má to docela uspokojivý efekty a zpětnou vazbu i zvuk a všechno tady ze zbraně, to vůbec není špatný. Bych řekl, že jsme si trošku polepšili, týče našeho vybavení, návštěvou tady toho společenství. Rád nevím, kdo tady pořád řve. Ale to jsou patrony do Brokovnice možná dokonce. Zdáváš. Čo, pacánček, já zdajuš. Hej, pani, vypusti nás. Nemoj, děňmi, točno nemoj. Dobře, tak já tě nechci zabít, ale já tě chci jenom mráčit. Tak to by fungovalo. Ale to je ta Brokovnice. To je teď udělá, má tady tolik zbraní. Já bych řekl, že tohle už nám bude k hovnu, protože místo toho mám ten uspávač, co jsem tady teď našel. Co to? Co dělá to R-ko vůbec ještě? Jaha, já to rozložím, to bych taky mohl dělat. Já nejsem bandita, já jsem něco horšího než bandita. Bandidi jsou všichni mrtví. Nebo... pí. Neoskavljaj nevinné duši v bědě. No zase tady tu zbraň do prdele. Nejsem fakt kokot? Chci mít akáčko? Nemám akáčko, skvělý. Ty vole. To není možné. Kde jsem ho nechal? Tak to je v prdeli. To je trošku blbý.
Já asi v tom případě nechápu, jak se to má používat. Já jsem nechal to posrané AKčko. Ještě s laserem. To je v prdeli, já se na to vyseru. No tak to není. Jako já bych ho dřív nebo později asi někde našel, ale takhle jako když už jsem ho měl. Ještě nějaký vylepšený. Tak mě to fakt hodně sere. Bylo to někde tady dole, jak jsem tady našel tu brokovnici. Jestli to vůbec je brokovnice, vypadá to tak. Jo, je to brokovnice. Tak to je v prdeli, no, tak hold poučení pro příště. Ale můžeme si to vyměnit za tuhle, která má nějaké vylepšení. To vypadá, že má nějaký, ano. Hold, co už, no, když je člověk debil, tak je debil. A tě slyším, a nechcete mi za odměnu najít mý posraní AKčko. Chuť jeritik ty, no my za spasení tvojej duši malit se budem, skolka proživem. Spasí tě Bůh. Kacíř jsem, protože jsem někde nechal kalacha. No, chtělis by tě odblagodarit po существенней. Ладно, есть в терминале одна комната. Мы туда запретные вещи рыбе на очищение приносим. Вот, возьми ключ. Ты и так грешник, а тебе там точно что-то пригодится. Тебя, тебя ведь Силантия анафеме предаст. Не предаст, если ты не скажешь. Или ты предпочел бы здесь умереть, на их ножах? Нет, нет, конечно, не скажу. No dobrá, tak se tu mějte a já vypadnu. Tak, kudy ven. On říkal nádraží, jenomže já nevím, kde tady je nádraží. To trošku. Lekl, ale ok. Zapalovač. Tak jo. No já bych řekl, že návštěva tady toho nám hodně pomohla. Se týče vybavenosti. Podržení toho ječka mě vážně začíná srát. Dobře, tak jo. Tak můžeme pokračovat dál. Jo, tady už jsem byl. Okay. Tady jsou dokonce otazníky, jestli všímám teďko. A tady je ten klíč na mapě. Ne, to je ta kytara. No tak samozřejmě, že v tom případě se tam budeme podívat. Takže já to chci projít v maximální možné míře. To je dobrý, že tam to doznačí. Já jsem si právě říkal, jak to tady budu hledat. Как следует, оденьте, грохнется и болеть куда подальше, пока не очухалась.
Já nepřestávám být šokovaný z toho prostředí. Vypadá tak strašně dobře. Ale no tak, mně se pohybují tady po všech kolí, no to je docela problém. A ještě tu máme radiaci. Tak. Jo, už jenom kousek. Už by mělo být v pohodě. Že vy? Dokonce tam někdo je nahoře. Aha, banditi, skvělý. Nevadí, aspoň se třeba nahrabem trošku. Aha. Dobře, to taky nešlo podle plánu. Oni o mě neví. Respektive, neví kam jsem se ztratil, už asi nechci, že? A. Já vůbec nikoho nevidím do prdele. Aha. Sakra, kraftění boji asi není úplně nejlepší nápad na přežití. Ale když to jinak nejde. Samozřejmě. To je nepřítel? To nevypadá jako nepřítel, to vypadá jako vězeň. Jo, tady se nahrabu při těch akcích poměrně hodně nábojů. Ale ještě nekončíme, jo. Dobře. Ty nechceš jít, ty si hraješ na Pštrosa, nebo spíš to připomíná slepici, ale dobře. A mě to více méně jedno. Já fakt nikoho nevidím. Jo, oni budou nejspíš nahoře. Tak, jen tak dál. Propa, naši chvála! Сучара!
Trošku to tady nacvičuješ. Pomagajte, pomagajte, cary. Najednou. Tak, hledáme kytaru, hledáme kytaru. Já už se nedivím, že tady se, jak jsem slyšel od někoho, kde je už trošku dál v té hře, že se tady dá strávit tolik času. Ono je tady to hodně co dělat, když člověk chce. A nejde jenom tu hlavní příběhovou linku. Tak, kde byl ten Šulin? A tady. Ty nehraje na kohouta. Ani na slepici. Super. Спасибо тебе, человек. Я с моста шел. Отец Силанти епитемию наложил в дом царь-рыбы пойти. А меня вот эти схватили. Я вижу, ты из этих еретиков. Но все равно скажу. Тут на острове схрон. Прибор там. Нам нельзя, грех. А тебе пригодится. А я тут оклемаюсь чуток. Да назад. Век за тебя нашему молиться буду. Может, и отмолю грехи твои. Окей. О, добре. Kříž. Jakože tady. Tak je ten dotazník. Jenomže tam teďka asi úplně nedopluju. Přes tu vodu. Teda, že by tady bylo vyloženě byla někdo loďka. A je tady loďka. Dobré, a není tady loďka. Tady, to je docela blbý. Nevadí, tam se podíváme někdy, než budeme opouštět tady tu areu. A teď bych to asi vzal po těch otaznících našemu hlavnímu úkolu. Ale no tak. Ne, to jsem nechtěl, to jsem určitě nechtěl, to jsem taky nechtěl. Tohle jsem chtěl. Tak dobrý je, že teďka aspoň nelítají ty sračky. Že bychom to mohli vzít v klidu okolích. Ale i ta mapa vypadá, že je mokrá, to je fakt dobrá. Jsou hezký takovýhle detaily.
Ještě hezčí detail by byl třeba nějaký kalach nebo náboje do brokovnice, že? Tak a jo, tady je to, kde jsme vlastně začínali. Tady ten díl. Ono to lítá i v tom dešti, no tak to je skvělý. To já si zase půjdu trošku jinou cestou tady spodem. Tak a už tam skoro budem. Ale co pak to tu máme? Čekal jsem od toho trošku víc lootu. Tak, počkat. Radši půjdu za prvé po té most a za druhý si doplním HPčka. Za třetí si vezmu masku, protože tady očividně je radiace. Tak, a přímo rovně. Zatím to nevypadá, že by tam byly nějaký bandidi. Ale co není, může být. Ty opice, já myslím, že ty opice jsou přátelský, ale očividně ne. Dobrý, oni tím utíkají, tak je to dobrý. Tak. Kdybychom si tady někde, dokud je tady trošku klid, mohli vyrobit nějaké lekárničky. Tak. Jsem nevěděl, že je budu potřebovat hned tak rychle. Kdo tady kurva střílí? Ale tady toho je. Tak. Nová poznámka. Ošoupaný lístek. Nikolaj, takhle to nemůže pokračovat. Musíš to pochopit. Musíme tu ceduli buď odstranit, postavit záteras nebo něco udělat. Pořád přicházejí další lidé. Poslední rodina, která sem dorazila, musela auto tlačit 6 kilometrů. Když zjistili, že žádný benzín nemáme, skoro nás napadli. Ano, byli jsme sice státem zřízený zásobovací bod pro případ katastrof, ale není naše chyba, že tanker nedorazil. Tohle ale nemůžu vysvětlit lidem, kteří sem dojeli doslova na výpary. A teď zjistili, že tady budou muset zanechat svůj poslední majetek. Naštěstí pořád ještě máme nouzové zásoby ve vlaku, který je zaseknutý na mostě. To je také přesně místo, kam se vydám s těmi rozumnějšími lidmi. Až konečně dostihneš tu cisternu, najdeš mě tam. A nejlepší bude, když tu cisternu dovezeš přímo tam. Jestli chceme přežít zimu, budeme to palivo potřebovat. No, takže ona je tady sere, že tu mají benzínu. Která není benzína. No ty vole, ta koma střílej dřív do piči. Si děláte trošku prdel, ne? To je to fakt trošku blbý tohle. Já ho tam možná nechám, ať mi to tam vystřílí. Možná mu trošku pomůžu, protože to přeci jenom půjde za chvilku po mně, až to zabije. Až tam mutanty prostříš do mě, ty čuráku. Prdele. Tak.
все надо, а то тут и другие могут прятаться. Вот он, сука, на! Ještě toho medvídka musíme najít. Pro tu dceru tý Kati. Já to málem zapomněl. No. Kde jsme u toho? My jsme teďko na tom místě, kde je ten otazník. Jo, medvídek je tamhle dole, jasný. Dobře. A otazník je tu proč? Protože to je místo banditů, nebo je tady ještě něco víc, nějaký loot? To je zamčený. A jo, takže tady to probíhalo tak, že všichni věděli o tom, že tady je benzína. Tak jsem dotlačili svý vehikly úplně posledních sil. No a potom, když jim tady řekli, že tady vlastně žádný benzín nemají, tak většině lidí trošku ruplo v kouli a dopadlo to neúplně dobře. Je pochopitelný. Tak, kam teď? Jak to tady je? Já potom budu muset sednout na loďku a objet celý ten ostrov a najít všechny ty sračky, které potřebuji najít. Ale ona tu dokonce loďka je, tak to je dobré. Já myslím, že my jsme sem vyloženě šli pro tu loďku. Pokud si to dobře vzpomínám. Přemýšlím, jak to udělat. Jak to udělat? Kdybych napřed jel po těch vedlejších, to by asi šlo. V tom případě bychom se museli vydat tudy, no. Jenomže, ano, přesně. Jsem rád, že nemusím dokončovat větu. Táhni zpátky do vody. Tohle mě ale sere, to dělá tu cestu po řece poměrně frustrující a nepříjemnou. Poměrně hodně nepříjemnou. Musel zastavovat každý pár vteřin. Nemůžu jít nějak rychlejš, aby mě přestali otravovat třeba. Hej, ale tohle je fakt otravný. To je v podstatě nepoužitelný, protože tady člověk musí neustále plejtvat náboje. A píčoviny, které se generují do nekonečna. To je úplná sračka. Tak to teďko nebudu jezdit pro medvídka, určitě ne. Krátím si tu cestu na to nejnutnější. A vydám se tam někdy potom. Tohle fakt posrali. Jestli mi na té hře začalo něco vadit, tak je to tohle. Protože cesta loďkou je absolutní sračka. Totálně frustrující, kdy člověk nemůže nikam dojet a musí furt
vystupovat, zbytečně plejtvat náboje a zase znovu spamovat to Ečko, aby tam mohl dojet. To není moc chytrý. Jo, vypadá to, že jedu správně. Co je hlavní? Tak. Dobrá. Tolik jsem se radoval, že mám náboje. A už je to opět v prdeli. To jsem si nevšiml hned. Aha, že by tohle byla ta skříčka, který mi dal klíč. To by vlastně nebylo vůbec špatné. Ale dalekohled možná s nočním viděním. To je hodně dobrý. Tady. Co pak tu máme dál? To je všechno? To jsou brejle pro noční vidění, to není dalekohled. Jsem si právě říkal, že ho nemám na hlavě. A že svítilna funguje nějak trošku jinak, než jsem zvyklý. Tak. Ale, Akačko. Pojďme to vyměnit za tuhletu sračku, do který stejně nemůže najít náboje. Perfektní. To ještě nějaký jiný mi přijde. Tam to mělo takovou jinou... Nevím, jak se tomu říká. Kurva, byla tam prostě díra. Nad tou spouští. A tohle vypadá trošku jinak. Ale to jsem nechtěl. Fajn.
Počkat, já tady mám ukazatel dalšího cíle přímo na tom. A já ho zatím... Zatím jsem ho vždycky ignoroval, protože on ukazuje úplně na opačnou stranu, než na mapě. Což je zvláštní. Tohle je zajímavý. A je to tady nějaký až moc velký. Tamhle je možná to, co hledáme, že jo? To bude 100% to, co hledáme. Fajn, v tom případě. To potřebujeme dostat na druhou stranu. Upíry preferuje jenom na Wackersbergu. Skvělý, skvělý. Drahocený náboj v piči. Potvora stejně žije. A samozřejmě, že tlačítko na sundání zezadu se tam neukázalo. Našel si granát. Jo. OK, jo, to bude tohle, super. Ne, že to praskne. Samozřejmě, že to praskne. Vždycky to praskne. A navíc to vypadá, že hrajeme Penumbru, protože tady nějaký skurvený obří velký červ. Počkat. Jo. Tím pádem do vody jsem trošku ztratil orientaci. Jo, ale to je aim, to je luxusní aim tohle. Pane bože. Tak to strpa.
Aha. I když nemám náboje, tak tě zabiju AKčkem, prostě tě s ním umlátím. A tak to je v prdeli. To máme ještě u sebe. Vůbec nic. Ne, to jsem fakt nechtěl, podívat se zblízka na to, co mě za chvilku zabije. To fakt nechtěl. Prděle. Jo, to vůbec nesere. To je jako kdybych kopal do betonového sloupu. Vůbec to nesere prostě. No ty vole, to už bych dřív umlátil auto než tyhle ty kretény. Dobrá. Ale pořád nevím, kterým směrem jít. Pěrý, to si děláš prdel. Tak jo, kde jsem? A tady můžu znova mlátit půl hodiny, super. On vydrží nějaký... Nechci říct těch 10 kulek, co jsem vystřelil, ale minimálně 3x jsem se mu trefil přímo do hlavy. Jo, to absolutně nesere. On je prostě jakože, jo, stejně mě svěděla hlava. Jsem rád, že mě konečně někdo poškrábal. Tak jo, kde je ten posraný motorák? Já fakt nevím, protože... Vidím, jak to spadlo, tak já se úplně ztratil smysl orientace. To mě poser. Půjdeme tam, kam můžeme jít dál, ale otázka je, kde je dál. Takže jediná další cesta je tady dolů, nejspíš. To mi ale nezdá moc pravděpodobný. Hlavně se mi tam nějak zvlášť nechce do toho. No takhle, mi to podlezem. Jo, to je dobrý. To je prostě úžasný. To je kurva úžasný. Tak jo.
Dobře, otázka zní, nahoru nebo tudy? Jo, nahoru, určitě nahoru. To je v prdeli, to je v prdeli. To je hodně v piči. Já si nenajdu nějaký náboje, tak tady umřu 100%. Nebo to tady můžu postupně vymlátit pažbu, ale to asi nebude úplně zábava. Pro mě. Nábojů, kdybych se trefil do hlavy. Ty tu děláš kurva, ty máš být mrtvej. Tak. Super. Já jsem absolutně levej. Hurá, dobrá. Jeden náboj mi zbyl. A pořád nemám tušení, kam jít. Jen doufám, že v tom labirintu není žádný minotaur. Ne, v žádném případě. Kurva, kudy dál? Jo, že by tudy? Ne, já bych to potřeboval nějak otočit, jestli by to šlo. No a nebo tudy, no. Už tady opět vyignoruje ty skurvený mutanty, že jo? Dobře mě. Dobře. Rychle pryč, někam pryč. Zatím jo, ale... Dobrá, to bychom měli bránu. Ta je otevřená. Teďko potřebujeme nejspíš otočit tady tu sračku. Nějak.
pro píči je. A až tu stračku otočíme, tak bychom, doufejme, měli být schopni s tím odjet. Jo, oni to tady všichni uctívají ty rybě, jasně. Jo, všude je tady ryba. A knížka metra. A to jsem tady. Tady to předtím nešlo otevřít. Teď je otázka, jak otočím tuhle tu píčovinu. Jo, to asi nebude správná cesta. To nechápu. To je jediný, co potřebuju. Otočit to. Kdyby tady to? Aha. No tak. Jo, dle očekávání. Dle očekávání to přitáhlo pozornost, ale most tím asi neotočím. Leda, že by mi pomohl. Nevím, co to je, ať už je to cokoliv v té vodě. Tlustá účetní kniha. Služebnice našeho pána Aleftina, věk 79 stáří. Aha, ne jo, to bude jenom nějaká kniha. Nedostatek víry podlehl démonu elektřiny. Otázka je, jestli dobrovolně nebo nedobrovolně, anebo, nebo to nebyla ani taková náhoda, jak to z toho vypadá. Jasně, nedostatek víry. Pozřena carskou rybou při nabírání vody. To je tak, taky typická náhoda. Zajímavý je, že kdyby to přišel nabírat vodu člověk, který věří v rybu, tak by ho nepochybně vůbec žádná ryba nesežrala. Bezvěrec z jihu. A kde je náboženství, tam jsou vždycky strašně sračky. A tamhle ještě něco. Ne, to je další ten kruh, to není kolo, kterým by šlo otočit. Já to nechápu. Aha. Já to už dává smysl. To už rozhodně dává smysl. A teď bych o co vypadnul dřív, než to přiláká pozornost ať už mutantů nebo lidí. Ani jedno by nebylo úplně chtěné. To pojedeme pozadu. Mně jako obecně nevadí ve vlaku sedět proti směru jízdy, ale ne když řídím, že? Aha. Super. To je dobré. No, zrovna je stejně noc, bo začíná se smívat. Tak jsme to zvládli akorát.
Tohle je naprosto úžasný. Ano, ano, máme ho. No to jsem se teda kurva neflákal. Nechte mě hádat, přehodit výhybku někde. Tamhle. Aha, to je nějaký semafor. Já myslím, že to je člověk. No to vypadá tyhle ty sračky z dálky jako... jako nějaká silueta, něčeho. Tak, kde se tady přihazuje výhybka? Já to přece potřebuju donutit. Abych jel po té kolejce vpravo. Jo. A už slyším nějaký posraný mutanty, takže honem rychle do vlaku a jdem se zdekovat. A tady to nějak končí. No jenom, že tady to... tady už pořádně není kam to převést. Ta nádherná voda.